tak byl to hodně, hodně bláznivý zápas. Nevím, jestli jsem to někdy zažil tohle, ale nejdůležitější je, že vezem 3 body a to proto jsme sem přijeli. Myslím si, že první polčas jsme měli úplně pod svojí kontrolou. Druhý jsme nezačali tak dobře, dostali jsme se pod tlak, no a pak jsem vyrobil takovou hloupou penaltu, tu Florin chytil za chvíli, Florin tam nevím, jestli to byl faul, to jsem neviděl, takže druhá penalta chytili znovu, takže hodně vypjatý, ale no a pak si myslím, že po těch penaltách jsme trošku tu hru sklidnili a dostali jsme se trošku do hry a pak už nějaký velký šance si nevytvářeli. Tady se na brněnském stadionu téměř každý ptá každého, jestli to už někdy zažil, že by v takovém krátkém rozpětí už někdo viděl gólmana, aby chytil takhle penalty 2 za sebou. No, říkám, já si myslím, že jsem to nikdy nezažil, takže asi všecko jednou poprvé, takže premiéra. Odechl jsi trošku po těch penaltách, nejenom, že jsme je chytili, ale ty už to naznačoval, i že jsme začali hrát trošku líp, protože do té doby to bylo hodně v defenzivě. Jo, hodně jsme si oddechli, jakoby. Pak už jsem cítil, že to zvládnem, protože jsme začali být i trošku na balonu, předtím vůbec jsme neměli žádný balony, jenom jsme odvraceli vlastně ty jejich protiútoky, takže pak jsme se dostali do hry a myslím si, že už se oni vůbec nedostávali. Ty jsi do zápasu nastupoval v jeho průběhu, jsi zkušený borec, ale jaký to je naskočit vlastně takhle, opravdu to byl hodně rozjetý vlak? Jo, je to právě, ani jsem to nějak mockrát nezažil, takže je to pro mě taky nový, je to prostě složitý tam vlítnout, když jsou všichni rozběhaný a to, a takže nic lehkého to není. Krátká otázka na závěr, takže pro fanoušky skvělá pozvánka na Zlín? Určitě, tak myslím si, že jsme to teďka trošku zamotali tam celý, tak doufám, že nás přijdou podpořit a odtáhneme se od toho Zlína ještě víc.